List Efeským 3. kapitola, verše 10 a 11 odhaluje skutečnost, že existence církve je podle věčného božího záměru, který si Bůh předsevzal v Kristu. Církev je něčím z božího věčného záměru. Nevznikla náhodou, ale byla naplánována ve věčnosti. Ještě než začal čas, Bůh si ve věčnosti předsevzal, že bude mít církev. Církev je tedy ústředním bodem božího věčného plánu. Desátého března 2018 se v Brně konala minikonference, která byla skvělou příležitostí, aby se sešli svatí z celé České republiky. V sobotu se mohli zúčastnit semináře a v neděli ráno se shromáždit u Pánova stolu. Církev je nezbytná. Jsme vyvoleni, vykoupeni, spaseni a znovu zrozeni nikoliv pro nebe, ale pro církev. Božím cílem je církev. Božím záměrem je církev. Církev je ústředním bodem božího plánu. Kéž se nám otevřou oči, abychom spatřili boží zprávu toho tajemství podle božího věčného záměru, který si předsevzal ještě před začátkem stvoření. Musíme uvidět církev podle věčného plánu, který si Bůh naplánoval v Kristu ve věčnosti. Hlavním tématem minikonference byla obnova církve. V sobotu tři bratři přednesli celkem tři poselství pod následujícími názvy. Vidět boží věčný záměr ohledně církve a osvítit všechny ohledně zprávy toho tajemství ukrytého v Bohu. Původní stav církve, úpadek církve a obnova církve. A Hospodinovo přikázané požehnání života na bratrech, kteří žijí spolu v jednotě. Pokud máme vizi církve a pokud máme jasno o božím souhrnném cíli, jsme chráněni. Církev, tělo, nový člověk, souhrnný cíl božího věčného záměru je naší ochranou. Bez ohledu na to, jak známe Bibli, pokud neznáme církev, nakonec se dopustíme vážné chyby. Pokud máme o církvi jasno, jsme chráněni. Nic nás tak dostatečně nechrání jako poznání církve, jako vidění těla. Pánova obnova ve svém důsledku slouží církevnímu životu. Všechny předešlé body Pánovy obnovy, jako jsou obnova ospravedlnění, posvěcení, vnitřního života a správného chápání proroctví, slouží současné obnově církevního života. Musíme si hluboce vštípit, že ochranou celého našeho křesťanského způsobu života a vyvážeností našeho křesťanského života je církev. Jestliže jsme uviděli církev, nikdy nebudeme ničím rozděleni. Modlete se prosím, abychom všichni spatřili vizi církve, aby nám všem byl objasněn boží souhrnný cíl. Také se modlete za plnou obnovu a posílení Pánova svědectví v Brně, Letovicích a Praze a za bohatou Pánovu promluvu během nadcházejícího videoškolení. Kéž Pán získá mnoho dalších v České republice a v této části světa, kteří budou žít církevním životem podle přítomné pravdy, aby Pán mohl získat jedno svědectví v Evropě i po celé zemi.